Wanna be, baby, baby, baby. To na kočárky. Já se ze strany. Fuj, ale že to bylo nechutné, řeknu, dobré, šlápnu na to, dobré. A teď jak jsem se podíval... Malá, že jde na to, ona na to dala nohu, víš, ale ty vole, tak asi ano, a teď jak jsem se podíval dolů, jak to bylo úplně hotovo, kantáre, vole. Kantáre hotovo. Co? Pěkné, ale nebudeme Zuzka, že pojď. Pojďme, nebudeme nás fotit. Pojď, tak to máš Je fakt chladno, tam. už jsme. Jo, Pojďme, ale předběhneme to, kurva, što se pomáhlo, píče. No, jakože no, kdyby si nechtěl na to vecko, tak v pohodě. Tam nechodí Julka. Ty pro kočáry, blbě došlápne, zvrtneš si nohu a to je problém. Ježiš, ale buďte na jedné straně. Na jednu stranu choď! Tobino, vole, kurva, ty mě znáš, jak se chodí? Proč tam lezeš? Proč tam lezete? Za prvé je to pro kočáry a za druhé tam chodí a lidi nahoru.